Field Home Video ve své prodejní kolekci uvádí oslnivou přehlídku superhvězd. Kevin Costner, Anthony Quinn, Gene Hackman, Sylvester Stallone, Sean Connery, Christopher Lambert a Arnold Schwarzenegger. A filmy, které prostě musíte vidět a ke kterým se budete rádi vracet. Terminátor, souboj robotů a lidí, Monstrum v uniformě, Maniac Cop 2, Nebezpečný útěk před mafií, Pomsta, drama lásky a zrady, Přátelství na stovky let, Highlander 2, Vzdušné souboje, Železný orel 2, Rambo, První krev, klasika akčního filmu, Doors a Jim Morrison, legendy rock'n'rollu 60. let, Terminátor, Den zúčtování, stejný model, jiný úkol, a 7 Oscary oceněný Tanec s vlky. Dokáže někdo zastavit Terminátora, monstrum vyslané z budoucnosti s úkolem zlikvidovat nejdůležitější lidskou bytost dřív, než se narodí? Maniac Cop 2. Asi jsou návštěvní hodiny. Vraždící ruka zákona se vrací. Vražedné komando pronásleduje náhodnou svědkyni mafiánské vraždy. Jedinou cestou k záchraně je nebezpečný útěk vlakem přes nekonečné kanadské lesy. Víte, co se mi na vás líbí? Jste vysoká. Znám to. Jsem i já. Přátelství, láska a zrada. Věčný konflikt na jehož konci je pomsta. Možná, že si oba zasloužíme zemřít. Nesmrtelný Highlander, neboli Horal McLeod, uprchlík z planety Zeist, musí zastavit šíleného krutovládce Katanu. Ještě, že na to není sám. Železný orel 2. Společná akce ruských a amerických pilotů proti jaderným teroristům. Jsem z toho venku. Nenučte mě, nebo vám pokážu hroznou válku. John Rambo, vietnamský váleční veterán, bojuje o svůj život. Nepsaný zákon praví, vinen je ten, kdo prolil první krev. Blázen, genius, šílenec, bůh. Ta všechna jména dostal Jim Morrison od přátel i nepřátel. Rokový mýtus 60. let Doors ve filmu Olivera Stone. Jsem kybernetický organismus, živá tkáň na kovové vnitřní kostce. Původní Terminátor vypadá jako neškodná hračka proti jeho dokonalejšímu následovníku. Přijde-li den zúčtování, závisí na výsledku souboje. Tentokrát dvou robotů vyslaných z budoucnosti. Zaniklé kouzlo divokého západu, indiáni a jejich boj o přežití, magická moc přírody. To vše můžete prožít s poručíkem Johnem Dunbarem, jemuž dali indiáni jméno, ten, kdo tančí s vlky.